That's an easy. Máme tady další měsíc a to je červen. To znamená, že tu máme další díl uloveno. Tentokrát vám teda ukážu věcičky, které jsem ulovila za květen 2020. Mám je tady před sebou, tady takhle dole na židli a postupně vám teda budu ukazovat, co všechno z Harry Potter kolekce jsem našla, objevila, koupila a tak. Jako první věcí, kterou teda začnu, s kterou mám největší radost, tak je, že jsem si za minulý měsíc konečně vytvořila svůj merch. Kdo ještě neví o mé merči, tak je to tato taška s chobotnicí, což je můj patron a tady je napsáno Easy. Jsou ještě pořád stále na mém e-shopu chapadlak.cz, takže kdybyste ji chtěli, ještě tam pořád jsou. Teď si teda už konečně vrhneme na věci, které jsem ulovila a jsou ze světa Harryho Pottera. Easy, budou tam popky! Samozřejmě, popky budou asi vždycky v každém uloveno, protože vždycky najdu nějakou, kterou ještě nemám a potřebuji ji doplnit do svojí sbírky. Tentokrát teda, už to asi vidíte, tady, co to je za popku, víte to? Ano, je to Lucius Malfoy se smrtějící maskou. Je opravdu krásný. Zase vám ukážu nějaký bližší detail. Hrozně se mi líbí, jak je propracovaný. Je to teda special edition. Tahle ta popka se nedá moc sehnat. A je úžasný. Má v ruce i tu svoji krásnou hůlku, nebo spíš hůl, s tou hadí hlavou a vypadá opravdu dobře. Zase budu dávat fotku na Instagram, takže pokud mě tam nesledujete, mrkněte se, jsem tam jako Ice Queen Easy. A třeba vás něco zaujme, nebo se vám něco bude líbit, tak mi můžete napsat i do zpráv, protože mi připadá, že docela často odpovídám. Občas se stane, že mi to úplně někam zmizí, ale myslím si, že fanouškům odpovídám. Aspoň teda doufám. Co myslíte, odpovídám? Já myslím, že jo. Tahle ten Lucius je krásný a jsem ráda, že ho mám konečně ve své sbírce. Tady na vás teď bude koukat. Jako další věcičku, na kterou jsem hrozně pyšná, tak je tenhle ten hrníček z dob, kdy jsem byla hodně malá. Myslím, že to je tak 2001, což mi bylo... kolik mi bylo? 10? No a takhle vevnitř, tak máme mince kouzelnické. Víte, jak se jmenujou? Schválně, napište mi dolů do komentářů, jestli víte, jak se jmenujou všechny kouzelnické mince. A jestli chcete nápovědu, tak se podívejte na potterfest.cz a tam uvidíte ve vstupenkách právě pojmenovaný všechny mince. Na tom hrníčku tak je skřet z Gringotovic banky, Harry a Hagrid s... Vypadá to jako vejce, že by? Dračí vejce? Možná. Takhle jedou na vozíku do Gringotovic banky a z druhé strany je jenom nápis Harry Potter. Myslím, že tenhle ten hrníček se mi hodí právě k těm starším hrníčkům, který tam mám a je krásný. Aby těch tašek nebylo málo, tak jsem si pořídila ještě takovouhle zmiozelskou, kde je napsáno Hogwarts School a je to krásné, hrozně se mi to líbí a je hrozně pěkná, je pevná a můžu v ní nosit balíky na poštu anebo do zásilkovny. Je to skvělý. A hlavně se tam vejde cokoliv, vlastně i věci do fitka a tak. Další věcičku, kterou tady mám, tak mám takovou sadu na psaní, se dá říct. Takhle, je to vízlovská sada, je tam ořezávátko, guma, obyčejná tuška, propiska a pravítko. Vypadá to skvěle, určitě to nebudu zase z toho vyndavat. Já vím, jsem šílená, ale tohle prostě sběratelé dělají, že to vůbec nevyndavají z obalů. A třeba to jednou bude mít nějakou cenu a budu úplně šťastná, že to mám ve své sbírce. Takže takhle sadičku různých kancelářských pomůcek, dá se to tak říct, nebo školních pomůcek. I když mě trošku deptá, že zrovna ta propiska taky nebelvírská, ale já myslím, že to přežiju, protože se to všechno točí okolo Weasleyů. Pak jsem ulovila úplně nádhernou záložku, která je božská, je dřevěná. Je to fanfrpálová záložka, je úplně božská, hrozně se mi moc líbí. A asi nejspíš bude někde na zdi, nebo bych si ji mohla dát tady takhle za sebe, protože vypadá opravdu skvěle a je docela i tlustá. Líbí se mi. Tahle ta záložka nebo ozdůbka na zeď je hrozně kouzelná a jsem nadšená, že ji mám. Další kouzelná věc, kterou tu mám, tak je tenhle ten povlak na polštář. Koukejte na to!
Ano, je to klubinka nebo trpaslenka a je naprosto krásný. A hrozně se těším, až si ho právě povlíknu na nějaký polštář, protože to je takový ňuňu, takový hrozně k pomuchlání a vypadá skvěle, trošku jako já. Než se mrkneme na poslední věcičku, kterou tady mám, což je popka, a to budete určitě zírat, jaká popka, tak se mrkneme ještě tady na ty věcičky. Ano, jsou to hůlky. A mám tady třeba hůlku takhle ze sobou nahoře. A takhle přes hůlku, přes celou, tak tam vidíme psaníčka, dopisy, které chodily Harry Potterovi nebo všem čarodějům. A je naprosto roztomiloučka. Takže tahle ta hůlka je opravdu krásná se sovičkou nahoře. Další hůlku, kterou jsem vzala do ruky, tak je tady ta s rytířem. Všechny tyhle ty hůlky zase můžete vidět u mě na Instagramu, kde dávám různé fotky, třeba tady tu se sovičkou a s tímhle rytířem, tak jsem použila k popce Hermione, která dělá Wingardium Leviosa. Easy, máš to špatně. Vidíte, teď bych se začarovala a začala bych se tady znášet jako tetička March, což není moc dobrý. Ale tahle je taky hrozně pěkná. Ty detaily jsou skvělý. Jako další hůlku, tak tady mám takovou, která se nejvíc podobá dřevu. Nahoře je teda obarvená na bílo a je taková dost zvláštní. Řekla bych, že se nejvíc podobá hůlkám, které byly ve filmu Harry Pottera. Pak tu mám další krasavici, která má na sobě listí, takový obarvený, a nahoře má modrej drahokam, se dá říct. Taky zase strašně zvláštní stvořeníčko. No, stvořeníčko, hůlčička. Já říkám všemu stvořeníčko, i když to tak není. A nechala jsem si schválně tady ty tři nakonec, protože tady mám dráčka, tady mám dráčka a tady uprostřed tak je hůlka, která má takhle zhora dračí spár, dračí dráb, dračí ruku, nevím, jak to jinak pojmenovat, abyste mě pochopili. A je naprosto úžasná. Takže tady mám dračí hůlky, takhle celý, abyste viděli, nepadej, tak. A jsou krásné, takže se těším, až je konečně někam dám, nejspíše možná nějak spacifikuju na zeď, ale ještě nevím jak, ale hrozně se mi líbí. Ano, máme tady poslední věc tohoto ulovena a to je úplně mega nejvíc a byla nejdražší, teda musím říct. A je to, co by to mohlo být? Je to hrabák, je to nifler, ňucháč. A je naprosto úžasný. Ano, je to obrovská popka. Když se podíváte tady za mnou, tak jak jsou tady třeba patroni, tak úplně jsou maličkatí proti Nifflerovi, hrabákovi, které je stejně veliké jako Hedvika, kterou mám tamhle před sebou, proto tam každou chvíli jako šilhám, protože si dívám, jestli tam ještě je, jestli mi ještě neuletěla. Ale je to strašně boží a jsem ráda, že jsem ho ulovila. Ulovila jsem ho za strašně super cenu. Mám takový pocit, že byl za 699 korun, byl tam poslední kousek a ta krabice přišla v krásném stavu, je opravdu boží a jsem ráda, že ho mám. Vy teda vidíte, že mám stále na něm takovou folii, to vidíte takhle ze strany, že se dá strhnout, ale já to tam nechávám, protože jsem schopná ho zničit, až by mi tam spadnul třeba ze skříně nebo nevím. Takže se na něj ještě podíváme dovnitř, jak vypadá. Vyndáme si hrabáka. Teďkom si všichni držte všechny cenné věcičky, protože hrabák by je mohl ukrást. Zase skvěle zabaleno z obou stran, tak máme takhle ten plastovej kryt, pouzdro. Božínku, to je koblížek, koukejte na něj. Tak ten je krásný. Ježiši, ty placinky, tak to rostou loučky, koukejte na to. Tak to je božínek. O, ty hodinky, to je skvělý. A dá se mu otáčet hlavičkou. Koukejte na to, ten je božanský. Takže já mám krásnou figurku, úplně ho vidím, že bych ho vyndala z toho obalu a že by tady byl. Jenže ono, jak se na to práší, tak mě to hrozně deptá, protože na ten úklid je to příšerný, když máte popky venku, proto je mám v krabičkách, protože vždycky se třeba jenom ten hořejšek té krabičky a mám klid. Když si nechám tohle venku, tak ty záhyby toho, jsem chtěla říct, toho chapadláka, to ne, tak ty záhyby toho hrabáka potom budu utírat asi 300 let a budu na to používat nějaký uchošťoury a bůh ví co ještě. Ale je naprosto roztomiloučkej. Co říkáte? Já si myslím, že je i skvěle udělaný ze všech stran. Je opravdu boží. To je roztomilouš. Musím vám něco říct. Dneska máme 3. června a já už mám nejspíš nakoupeno na další uloveno. Jo,
Trošku jsem to přehnala a pořídila jsem si víc věcí, než jsem předpokládala. Takže se máte zase na co těšit, protože toho samozřejmě přibude asi ještě mnohem víc, takže to bude takový trochu mega uloveno. Ale nechci nic slibovat, protože znáte to. Občas ty popky nebo věcičky přijdou v takovém stavu, že se mi chce prečet. Ale občas je to v pohodě, jako třeba teďkon. Kdyby se vám líbila taška z chapadláku, budu ráda, když mi podpoříte a pořídíte si ji. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like. Jestli vám přibylo něco nového ve vaší sbírce, tak mi to určitě můžete napsat dolů do komentářů a já se budu těšit u dalšího videa.